Predátor je bezesporu dokonalý lovec, ale ne každý vypadá stejně. Od středoamerické džungle přes betonovou džungli LA až do vesmíru. Pojďme si projít jeho vývoj. Predátor se poprvé objevuje v roce 1987 ve filmu Predátor. Na sobě má typické dredy, stříbrné brnění, skrytou přihrádku pro zbraň, termovizi a maskování. V džungli pak loví vojáky, než se střetne s jejich majorem. Poté, co odhalí svou velkou tvář bez nosu s výraznými kusadly, dostane ránu polenem a rozhodne se spáchat sebevraždu. Predátor 2 ukáže nového, barevnějšího predátora s bronzovým brněním a jeho obličej, když se ukáže, je širší a mnohem ostřejší. Poté, co se zapletl do drogové války v LA, ho poručík vystopuje a porazí. To přiměje ostatní členy klanu Predátoru, aby se odmaskovali a odtáhli svého poraženého přítele pryč. Přičemž nejstarší z nich poctí poručíka starožitnou pistolí za spravedlivý boj. Crossover film Vetřelec vs. Predátor představuje tři těžce ozbrojené predátory s jedinečnými maskami, kteří se vydali ulovit smečku vetřelců, což je nějaký jejich iniciační rituál. Zatímco dva predátoři jsou poraženi poměrně rychle, třetímu se podaří porazit xenomorfa a na znamení vítězství označit svou tvář, pak na něj skočí facehugger. Zjevně nezraněný predátor se spojí s mladou ženou, aby zabil královnu xenomorfu, ale v bitvě je smrtelně zraněn. Starý predátor se pak odmaskuje a odmění lidského přítele predátoru mimozemskou zbraní. Predátorovo tělo je poté přemístěno na loď, kde se z něj vylhne Predalien Chestbuster. Film Vetřelci vs. Predátor pak pokračuje s postavou Predalien, nyní plně dospělým, který zařídí, aby se loď zřítila na zem. Když pak on a skupina facehuggerů utečou, prošedivělý a zízvený Predátor se vydá porazit ohavného hybrida, ale na tom, kdo vyhraje, nezáleží, protože vláda odpalí město atomovkou, čímž ukončí tuto crossover sérii. Ale série Predátor pokračuje s dalším filmem Predátoři, ve kterém je skupina zločinců vysazena na mimozemskou planetu, aby byla ulovena. Mezi jejich protivníky patří dvojice psů. Promiňte, mám na mysli Predator Hans. Stopovací Predátor pak zemře společně se svým protivníkem, který je oba odpálí. Bronzově obrněný Predátor se špionážním Falcon dronem je zase rozsekán mečem členem japonského gengu Yakuza. Nakonec velký vůdce Predátorů s podivnou biomaskou zakrývajícího baňatou hlavu zabije oslabeného klasicky vypadajícího Predátora. Ve finále podlehne rana způsobený dvojicí otrhlých zločinců. V nejnovějším pokračování je nablízkaný obrněný predátor omráčen a zkoumán v laboratoři, kde se zjistí, že mají predátoři i lidskou DNA. Poté se predátor probudí a vydá se na lov jen proto, aby byl zavražděn obřím predátorem se silnější DNA, vyzbrojeným vlastní smečkou psů. Chytí autistického chlapce za účelem odběru DNA, ale poté, co přijde o paži, je poražen raketou a salvou kulek. Film tak potvrdí, že není potřeba měnit predátorovi jeho DNA, když je sám o sobě dokonalý lovec. A na závěr radím, abyste se vyhnuli jakékoliv džungli zamořené predátory.